Můžu dát tady zítra, hej. Pokémon karty pohoda. Však v pohodě úplně. Já jsem se nechal běžet ten stream. Počkejte už. Někdy mám... Jo, však Pokémon karty v pohodě. Však v pohodě. Hej, jen otázka, proč se připojil můj mladší bratranec? Jako na stream? Ne, tady. No nevím, počkej, Dobrý. Tohle Sebík, Jak? to je ten týpek, já jsem ti říkal, že dostal těch 4000 robuxů. Fakt? Kam? Jo. Jo, Kokos, hej, to je kdo? jestli chceš Ten Simon je strašně OP. Sebík to z 0. Krištofe, jestli chceš, tak se pojď tady, kde jsme my a to můžeme všichni hrát. Aby jsme se všichni zahráli. Jo, počkej. Dělám Simona. Já jsem třeba problém. No nic. Hej, 11 lidí. Hoši, co se myslíte? Jaký bundle je nejlepší? Já si myslím, že Energy. Čus. A vlastně ty chceš Snipu, že jo? Já nevím právě. A můžeš mít, no, když si dáš ten standard, tak tam můžeš... Můžu jedna